Mesiac autorského čítania v knižnici pre mládež mesta Košice tentoraz obohatil český spisovateľ Dávid Zabranský. Počas svojho života pracoval ako právnik či šéfredaktor literárneho portálu. Naposledy čítal Košičanom v roku 2016 a odtedy v jeho tvorbe pribudli novinky. Spolu vydal 7 próz a 2 dramatické texty. Pred publikom sa rozhodol prečítať začiatky svojich diel. Aby čtenář vlastne viedel, do čeho jde, nebo co ho čeká, aby nekupoval zajíce v pytli, pokud by se rozhodl si tu knížku koupit. Takže jsem přečel začátek. A vůbec to je taková celá disciplína v literatuře, ty první věty. Že jo? Já jsem třeba teď ve své nové knížce, kterou mám rozepsanou, vymyslel krásnou první větu, která zní nuda, tečka. Okrem prvých vět považuje za velmi důležitou součást díla a jeho názov. Doufá, že vytvorenie názvu je akýsi boj medzi spisovateľmi. Vo svojich dielach využíva aj prvok budúcnosti. Človek, jak píše víc a už napsal víc tých knížek, tak pochopí, že furt má další oblasti, ktorý si chce skúsiť, a to ja som nikdy nenapsal práve nic z budúcnosti a chtěl som si ten žánr skúsiť. A taky mě zajímala ta doba, kterou žijeme dneska, jak by se na ní díval člověk, který by k ní přišel a vůbec o nic o ní nevěděl. Svoje diela považuje za reflexiu doby a aj napriek tomu, že sa na prvý pohľad môže zdať, že sú kritikou konzumného sveta, nie je to tak. Kritika je málo, proste kritika konzumného sveta v dnešní chvíli, kdy máme ešte vlastne dôležitejší vec, než kritizovať konzum, a to je odstraňovať nejak tú hrozbu ekologické katastrofy, tak mi príde, že na to už není čas kritizovať konzum. No. V súčasnosti pripravuje svoju novú knihu. Inšpiroval sa vlaňajšími udalosťami zo Slovenska. Ja som nazval tú knižku Slavopeklo, teda po zase dlouhým vyhledávání názvu, a píšu o tom, co tady všichni dobře znáte, a to je ta politická situace spojená s tou vraždou novináře Kuciaka, teda jeho přítelkyně. Tak jsem to se snažil nějak jako zase umělecky teda uchopit. Jo? Nebudu psát literaturu faktu, protože to ani neumím a vlastně mě to ani nezajímá. Pro mě to umění vždycky slouží k nějakému trochu posunutý reality. Aj napriek tomu, že právo vyštudoval kvôli tomu, že to od neho očakávali rodičia, sám tvrdí, že ho štúdium práva pozitívne ovplyvnilo aj pri jeho tvorbe. A pak teda musím říct, že som nelitoval nakonec tých práv, pretože vás to nejakým spôsobom privede k uvažování o jazyku, před co jiného je to právo než nejaká práce s jazykem. Takže som za to nakonec vděčný. Mesiac autorského čítania si môžete vychutnať až do konca júla. Vypočuť si môžete diela priamo od autorov zo Slovenska, Česka či napríklad Rumunska. Pre Telke Ondrej Behun.